Zdravím tady Trot, vítám vás u 14. dílu kampaně za Polské království, kde nás čeká boj. A to samozřejmě na všech frontách, protože se to tady vyvíjí zatraceně nepříjemně. Nejhorší bylo, že jsme tady nedobili Arhus, to nás stálo strašně moc vojáků, času a všeho ostatního. Angličani tak dostali příležitost se tady beztrestně potloukat. My nemáme čím je zastavit, což se změní, ale taky čelíme drobné komplikaci, že nevyděláváme už žádné peníze, dokonce proděláváme 200 za tah, takže pokud se něco rychle nezmění, tak to dopadne s náma hodně špatně. Máme tady možnost zabrat pár měst, něco v Rusku, něco snad i těm Dánům, takže příjmy by se mohly zase zvednout, ale prostě jsme narazili na strop toho, co je schopno naše království uživit a není to příjemné, jelikož počet našich nepřátel se nezmenšil, spíš naopak. No uvidíme, teď se bojím tady o Magdeburg, když přijdeme o ten, tak to je ještě jakž takž v pohodě, protože to nám nevydělává za stolik peněz, ale Frankfurt to by byla mnohem větší ztráta. Já přemýšlím, jestli chci ještě s někým jet. Jo, já jsem si tady naverboval námezní kopíníky, bohužel nedojdu, měl jsem verbovat až těsně před hradem. Chyba má se člověk učí, jak by řekl klasik, tady tyhle s tím je taky docela rozčilujou. Mají poslední dvě města a jsou schopni odolávat našemu království. Je pravda, že jakýkoliv jeden stát bychom naprosto smetli, ale tím, že jdou všichni najednou, tak to rozhodně není nic příjemného. Zároveň máme tady nějaké ty špehy, kteří budou špehovat mongolské nájezdníky. Kam se vydají? A vypadá to, počkat. Ty zůstaň tady, ty půjdeš touhle stranou. Damašek je v obležení. Jaká je šance, že to ten Damašek ustojí? No, jako moc velká asi ne. I když jako posadku tam nemáte úplně špatnou. Jedna armáda stojí před hradbama. Mě by zajímalo, jak to ti Mongolové všechno dávají, no nic. Převrátíme tak, protože asi už nic dělat nikde nemůžem. Tady mám další borce, no to je teda super, víte co? Já ho pošlu zpátky do středu naší říše, jo, tady nám to blokuje tenhle zmetek. A v případě nouze sformujeme generálskou jízdní armádu, která to tady všechno bude drtit, doufám teda. Tak fajn. Milan nezautočil. Já si myslím, že nezautočili ani ti zatracení Angličani. Hlavně by mě zajímalo, co tam dělají. Ruský kupec nám tady likviduje našeho. Přežiješ to? Nepřežiješ. Takže nám právě spadly další příjmy. Takže ukončení nepřátelství. Vyvaruj se nepřátelské činnosti s Dánskem, jo? Krucinál. Fakt? Děláte si srandu? Děláte si srandu, že musím nechat Dánsko na pokoji? Jinak budu vyloučen z církve? Tady máme něco zabrat. Jo, to plánuju zabrat. Doháje, že já jsem to nezabral v tom minulém tahu. Kdybychom tohle město měli, tak je to mnohem všecko lepší. Kruci. No nic, ty pojď zpátky teda. Koho proti nám papež ještě může poštvat? Francouze, Španěly, Benátky. Sicílie padla nebo co se to tady děje? Asi jo.
Myslím si, že papež tady šaškuje. Proč ty nejdeš sem, kde tady máš být? Stojíš někde na půl cesty. Vypadá to, že Benátky jsou v háji. Já Benátky, Sicílie. Proč jsi nevybral svatou říši římskou nebo Angličany? Co? Proč jsi musel zatraceně vybrat? No nic, rozpustíme toto. Ty jdeš do města, tady máme něco málo jednotek. Tady to funguje celkem dobře. OK. Ano, zrušit obléhání, tak když ten zatracený papež dělá blbosti. Možná potom dostaneme povolení zlikvidovat Dány, ale mezi tím aspoň můžeme sejmout Francouze. Teda Francouze, Angličany. Tak, tady... Nejhorší je, že jsem úplně ale úplně bez peněz. To, že jsem úplně ale úplně bez peněz, způsobuje, kruci, že nemám peníze, překvapivě. A tady chceme další, ty jsou ještě zdarma. Tak, ale tady bychom možná mohli něco sejmout, co? Jo, ty se tam nevejdeš. Výborně. Kdybychom to prohráli, tak mě asi klepne. Ale ty autoryzalty u těch člověk nikdy neví. Vyhladit obyvatelstvo, 100%. Jo, já tady mám nějak moc lidí, hele. To vůbec nevadí. Pospojujeme to tady celé. Tak. Co ještě můžeme pospojovat? No, zatím to necháme takhle být. Naverbujeme, nenaverbujeme nic. Opravíme. Postavíme městskou stráž. Tak. Když vylezeme ven. Jo. Tak. Super, Riga jde do háje. Kdybych to tady snížil, ty daně, tak jsme v pohodě. Super. Pořád získáváme tisícovku. A krásné. Teď. Jdeme dál. Není čas ztrácet čas. Mám tady někde, co ty seš? Dánský diplomát, ruský diplomát, španělský diplomát, kupec svaté říše římské. Já jsem tady někde měl svého diplomata, on mi umřel? To není úplně košer, chlapci. Ty seš co? Jo, ty vlastně tebe posíláme sem. OK, tak. Tu máme jedno město ruské, další město ruské padne příští kolo, doufám. Mělo by. Tady nemůžou mít, tam mají jednu posadku, to sejmem. I kdyby se tam stáhnul generál. Tady je zase nějaký kacíř. Já tady nemám, musíme ty kacíře likvidovat. Za to bychom mohli možná u papeže dostat nějaké plusové body. Tady je další kacíř, tohle nemám čím sejmout. A sakra. Tak, teď. Máme prachy. Já mám princeznu. Ale co kdybychom šli prodat Francouzům, provdat. Francouzům. Co? To by nemuselo být vůbec špatné, co? Já si taky myslím. Ale přicvičíme nějaké ty jednotky. A co můžeme pospojovat? Nic, ale chci přecvičit tebe, tebe a tebe. Vyrábět, nebo respektive verbovat, tady nic nemůžem. Tady nám to celé umírá zatraceně. Tady musíme to přecvičit potom taky. Angličani nemůžou hned zautočit a my je když tak zmasakrujeme. To s těma dánama je nemilé, ale myslím si, že to zase není takový problém. Důležité je, co to je tady toto? Může mi někdo říct, co to tady je? Počkat. A co kdybychom vzali... Máme tady máme průzkum? No, přesně tohohle z toho jsem se bál, jako tady tudy nemůžeme vyrazit, tady je Milán. Tady je Milán a bohužel míří k mému hradu. Kde mám ten zatracený asasín? Asasín, ten byl někde tady, že? Švihení sem, možná to zkusíme zachránit. Zkusíme se dohodnout s Milánem, anebo by papež tady možná. Nový úkol, to jsem dostal. A jo.
Tady bychom to možná mohli počkat. Jo, já tady ale potřebuju zbourat ten jejich kostelík. Ten tady není. Kostelík. Hned dáme postavit kostelík, to je lepší. Tím máme ještě tisícovku, tady mi zůstal, jo, to tady budeš držet. Přecvičíme vás, sice nevím, proč jste zranění. Ale nebudu se ptát. Tady máme jízdu, tu bychom mohli poslat sem, protože tady potřebujeme. Když tak přibereme i tohle, no víte co? Musíte se sem nějak dostat a pospojovat. A potřebujeme zlikvidovat to zatracené Rusko. Oni už toho moc nemají, mají tady. Jedno, druhé, třetí, čtvrté, páté, šesté město. Šest měst, jenom šest měst, zatracení Rusáci. Angličani mají mnohem víc. Zvýšení charakteristiky, no to je pecka, mučitel. Já mám radost z takovýchhle samozřejmě dobrých zpráv. Ale vůbec se mi to nelíbí. Moment. No, vezmeme potom jízdu samozřejmě zase zpátky a buď půjdeme bránit Frankfurt, pokud to náhodou nepřežije, nebo půjdeme na Mety. Tady bych to chtěl vyřešit. Kdybychom zahnali Angličany přes kanál, bylo by to taky skvělé, ale jo. A příměří? Jo, příměří prostě ne. Papež? Proč mě nesnáší? Nepřítel kacířů, násilník, vymítač kacířství, kolik ti je, že bys už jako třeba chcipnul. Já se tady snažím, dělám úkoly a papež mě stejně prostě zlikviduje, blbec. To mi vysvětlete, jako to fakt není normální. Jsme na náboženské bouře. Nepokoje, znečištění, dejme tomu, jako náboženské bouře mě štvou. Ale proč máme náboženské bouře? Protože tady je zase ten zatracený kacíř. A že bys, když jsi takový bojovník proti kacířům, na ně poslal svoje slavné inkvizitory místo na nás? Jestli mě papež exkomunikuje z církve, tak jsem v klidu mohl dobít to dánské hlavní město. Úplně v pohodě. No, tady skonsolidujeme armádu, když tak dobijeme Antwerpy a nějak se to tady bude muset zařídit. Ale Danové se zpamatujou, to je ten problém. Fajn. Převrátíme. Jo, sakra, když se špehama nejezdím, to je problém. Jestli ztratím hordu z Merku, tak to ještě dopadne hodně špatně s náma. Jako je tam, co to, kde to? Jo, útok na hradby. Tak pojďte, Angličani. Pojďte, vy psi. Nebyl to nějaký slavný citát? Asi ne, to je jedno. Tyhle citáty jsou fajn. V těch nových dílech mi to chybí, tam vám dávají takové neurčité, úplně zbytečné typy. Tak, co mají? Mají jedny žebříky, u kterých je nevím kdo. To jsou ti žoldaští kopínici. Tady tíhle tí lepší a kušníci. OK, hele. Já jsem to vymyslel, jo. Tak. Jako překvapivě tyhle tí věže všechny střílí, což je jako zajímavé. Jo, protože tady máme něco. Teďko nestřílí tohle, ale tohle furt střílí, což je fajn. Takže. Nesmí nám rozhodně prorazit vrch. To nesmí. Kdo z vás má lepší statistiky? 6, 9, 7, 14. Obrana. Tak. Tady dám ještě vás, vy budete pomáhat. No. No a my to tady zacpem, že jo? Co jiného? My to tady celé zacpem, takže sem nikdo neprojde. Zahrajeme si na Gandalfa. Pokud nám to samozřejmě ta hra dovolí tady tak jako rozmístit.
abychom si na toho Gandalfa mohli zahrát. Máme zálohy, máme. Máme generála, máme taky. Jasně, teď se tady nevejde ani ten generál. Pecka. Máme věže. Máme nějaké ty lukostřelce. Samozřejmě, že ty věže budou střílet úplně blbě. To je klasika. Doufám, že vy neběžíte někde úplně do háje. Musíme sejmout ty zatracené kušníky, ale oni by neměli být zase tak silní. Jo, tohle je problém, ale jich je jenom 83. Tady zrovna někdo umřel. V ideálním světě bychom mu porubali generála, ale pokud tady Angličani přijdou takhle blbě o jednoho svého generála, já se rozhodně zlobit nebudu. Tak, kušníky potřebujeme zlikvidovat, aby nám tady něco nesejmuli. Protože jinak přijdeme o výhodu výježí. Nestřílejte po tom zatraceném beranidle, stejně to nejste schopni zabít, zapalit. Zabít taky. Tak, jak jsme na tom? Střílíte nebo nestřílíte, nebo co se děje? Když postřílíte, tak blbě. O bože. Tak, super. Kupinici těch 99, našich je tady víc. Prostě musíme vyhrát. Já vím, že nám proraží bránu. Zpevněné brány, ale ještě nám ji neprorazili, hele. 7% berou, OK. Tak, uši. Jsem vás možná dal blbě. Teď nevím, kdo je kdo. Je vtipné, že tady z těch hradek můžou obranci úplně v klidu spadnout, když je zatlačí dost daleko. 80, tady po nich pere něco, jo, pere po nich jedna věž, ty po nich pereš taky? To jsem se teďko nechtěl dívat. Tak, moment. Jo, střílíš, super. Super, kušníků už jenom 50. Tady na tyhle rytíře čeká hromada našich kopíníků. Počkat. Ne, to není dobrý. Protože ti zmeci začali lezit na hradby. Námezdní kušníci tady lezou taky. Tohle není dobrý, tady nám lezí teď kvalitní jednotky. Jako já tady teoreticky můžu vzít zálohy a poslat je nahoru, ale to bych udělal nerad. Nemůžu vyhrát. 19, tělesná stráž už je taky pomalu mrtvá. Ušníci jsou taky pomalu mrtví. Jsou to jenom žoldáci. Ale hlavně musíme zabít toho generála zatraceného. Pokud ho tady uzavřít. Zavřete tu bránu! Námezdní kopínici, námezdní kušníci, jsou ti zatracení. Jo, takže, právě tady vymřela jedna rodová linie Anglie. S tím, že samozřejmě tohle to začne zdrhat, takže to můžeme zrychlit. Vezmeme si generála. A jdem to tady prorazit. Dorazit. Výborně. Kde se ještě bojuje? Těžká pěchota ještě tady vyhrála, jo? No to teda nevím. Jako našich pěšaků je mnohem míň, ale pořád máme věže. Tak, kde pak máme generála? Musíme mu porubat ten zbytek, on se potom vzdá. Já si myslím, že za žoldáky se neplatí vykupné. Tady někde byl, počkej.
Tady někdo je, jo, tady jsem. Finalisti jsou prostě moc dobří, no. Ale my je sejmem. Tak. Ani jeden neunikne. Teď ho dal. Doraž ho. Nám lidi nám zničili polské šlechtice. Vy jako přestaňte střílet, protože jste schopni nám toho generála odstřelit. To jsem taky jako úplně neohlídal. Hrdiné vítězství, výborně. Tady to s nima nedopadne dobře. Vykupné. Námezní kušníci, obrnění šermíři. Vykupné přijato, fajn. Tak, cech je k dispozici, cech zlodějů. Máme na to, tak si ho zřídíme. Jak jsme na tom? Fajn, prosím tě. Sakra. Zraněné jednotky, které chceme přecvičit. Zraněné jednotky, které chceme přecvičit, zase nemůžeme přecvičovat úplně všechno. To by jako nefungovalo úplně. Tak. A nějak to tak, že tebe. Tak, kolik máme místa? 2, 4, 6, 8, 9. Ještě jsem tady nechal jedny střelce, ale tak ti jsou celkem v pohodě. Takže. A počkat, aha, to jsou jiný typ. A vezmeme 1, 2, 3, 4. No, moc teda místa nemáme, ale to nevadí, protože já vezmu tady odsad jednotky. No a máme možnost jít sem. No Angličany! No ty zbytky! Tak, jo. Já nevím, jestli blokování přístavu není považováno za jako válečný akt. Načí na to pozor. Můžeme jít blokovat anglický přístav. To jsou skoti. Válčí skoti s Anglií? Neválčí, ale Angličani válčí s Francií. No super. A to nám stejně, oni válčí s Francií a stejně nám nechcou dát mír, jo? Ne jo, prostě. A zase tady někde byla ta anglická armáda, ví oni někdo něco? Tak, přecvičíme tohle. Potřebuji pěchotu, tady vůbec nemám pěchotu žádnou. Aha. Tak. Prognoza 2900 příjem, pecka. A tady dostaneme... Do zobrat město, tebe můžu seřezat po cestě zpátky. Jo, tady jsou obyčejné palisády, aha. Tak. Výborně, jo, to jsme sebrali, super. Vy, ty se tam dostaneš? Nedostaneš, sakra. To město není vůbec bráněné! To město vůbec není... Kluci, rychle, hoší. Nemám čas takové blbosti dělat. Postavit, nemám prachy, postavíme přístav, to mi dá nějaké ty peníze, tohle to mi dá zákonu obchodovatelného zboží. Postavíme tohle, potřebujeme zvednout daně v tomhle městě. Tak, co Krakov? Krakov je úplně bez peněz. Už tady máme dokonce jenom normální daně. Vysoká míra, no, prostě. A. Jo, tady taky vytřískáme z toho nějaké prachy z Vídně. Pojď do toho. No. S kým válčí Milan? Přiměří?
Ne jo, jako já bych vám tohle město se... Ježiši! Co to je tohlensto? No tak, to je mazec, já tady ty zmetky musím sejmout. Příští kolo táhneme. Odsaď potřebuju taky vzít nějaké jednotky. Kolik tady budu mít? 2 stavím, něco tady musím nechat. Potřebujeme to pospojovat a dát to dokupy. Tak, Norimberg, to je Frankfurt. Rozpustíme vás. Vás bych nejradši sebral na přecvičení, takže... I když. Lukostřelce můžu přecvičit. Sakra, jsem úplně nevychytal. Tady se mi to bouří. Jo, snížíme daně. Ha. Snížíme daně, můžeme přecvičit jednotky, takže něco pospojujem. Ne, to jsem nevychytal. A tak nevadí. Přecvičíme a verbujeme jedny. To nám stačí. No a tebe rozpustím. Mám tady sice jenom 3 jednotky, ale to by proti těmhle mělo stačit. Tady tohle je co? Jo, ty jdeš na naším vůdcem. Já už jenom čekám, kdy se zase přiřítí nějaký zatracení dá. Wow, jo, my tady máme templaře. A teď nevím, jestli je chci poslat tady. No, stejně se asi spojíme. Tady vyrubeme Angličany, tady mají 2 města úplně blízko. A půjdeme potom na méty se všema jednotkama, pokud to mezi tím nezvládneme sami. Uvidíme. Musíme je držet zkrátka, musíme je zaměstnat, aby je nenapadly nějaké blbosti. Zas mě trošku rozčiluje, že tady jsou všude sami rebelové a já je nemám jak zlikvidovat. Jo. To je celé úplně zabité, to je všecko úplně špatně. Tady mám úplně brutální počty všeho, co můžu verbovat. Dobře, ne úplně brutální počty, ale můžu tam verbovat pár pěkných jednotek. Proč tady máme... Proč tady máme ty jednotky 2, když potřebujeme jenom jednu? A pošleme to do... Uděláme střídání stráží, odsaď. Tady bych potřeboval střelce, vás pošleme sem. Tady musíme postavit něco málo jako zálohy, kdyby se vylodili Dánové, nebo kdyby se stalo cokoliv dalšího hnusného. Každopádně, tady jsme oblehli něco, co nám dá 2500 forintů. 2200 bychom měli mít, s tím, že možná zrubeme tady Angličany. Oni toho tady moc nemají totiž, bohužel mi to bude trvat 2 tahy, no. Bohužel mi to bude trvat 2 tahy. Frankfurt se nám podařilo ubránit, tady musíme odsaď zaútočit na méty. Dívejte se na to. To je hnus velebnosti. Možná bychom mohli zkusit s nima zase vyjednávat. Jo, agenti. Agenti, prosím vás. Takže, ti to tady ubránili, což je super. Tady to je pořád vaše. Ale tady už to není vaše, koukám. Jo, oni to fakt zabrali a teď táhnou tady. Nechcete mi říct, že padne i Akra? To nemůže padnout, tak to je vidla kupe malinko. Oni postupně vymírají všichni, jenom dobře, sice mají zlaté frčky, vy tady toho moc nemáte. Co tady dělá tahle armáda, to mi není úplně jasné, jako vy to teď zaberete zpátky si Damašek? Nebo tady blbnete jen tak? V podstatě to není moje starost, jo, já se u vás starám jen jakože o budoucnost západního světa. Proč mám agenty? Jakže mám agenty ve městech, tak vím houby, že tam nějaké mám. Tak, zkusíme upálit tady tohohle heretika, což nám samozřejmě nevyšlo. Klasika. Heretici nejsou úplně přístupní tomu upalování. Kde mám toho svého? Jo, to je zase ten cvičený had, který nám samozřejmě nevyjde. Ten cvičený had je pěkně na houby. Náboženské bouře. Já bych potřeboval mít snad vlastního papeže, nebo nevím, jak to budeme řešit. Sakra. Svatá říše římská jsem dostala nějaké jednotky, co to je?
Frankfurt. Kde mám tu svoji princeznu, že bychom ji provdali za ty Francouze? 40. Snoubenec, hodný princ. Zasadě lojální, ale 40 není žádný věk pro chlapa. Chceš zlodějů? No chceme, ale stojí nás to strašné prachy. Teď, tady se verbuje nějaká armáda, nebo co to je? Tak, tady je ta ztracená anglická armáda. Co v ní je? Ha. No to je úplně zbytečné v podstatě. I když. Musíme do nich vyházet všechny naše oštěpy. To je banda kupíníků bez tak. Nechci bojovat v anglickém mlze. Ne, jsem si... No tak nic. Ah, bože. Je tady něco? Jo, jsou tady. Nějací koňáci, obrnění rytíři. No, proto jsem neměl takové dobré šance na vítězství. Rozděl a panuj. Angličtí vidláci a hromada jízdy, no. Kde je moje jízda? Tady se něco řítilo. Dobrý. Tak, kde je ten zbytek? A sakra. Ale počkat. Obrnění rytíři to zkusíme pobít, ale nesmí se tam dostat ta celá pěchota. Ne. Pojď pryč. Pojď pryč. Co tady vypadá? Jo, dobrý. Sakra, tady mi... Templáři a zdrhaj z boje, zmetci. Jo, ne... Nepřátelský generál padnul. Spojovat. Dobrý. Jako prý, že nemám šanci, no asi. Asi ne. Tak, teď dochází munice pomalu, ale jistě.
Tak jo, pojďme. Důležité je těch zmetků porubat co nejvíc. Bohužel náš generál padl taky. Já vím, že zbývá jenom polovina našich. Ale... pořád jsme jich zabili víc než oni nás. Což je fajn. Sakra. Tohle je příval. Tak jo, kde máme ještě něco? Načaržujte to, chlapci. A zkuste to pobít. Tak, kde nám tady něco? O, vy jste se vrátili, hrdinové. Hrdinové. Musíme to dobít, musíme je rozbít tak, aby si nebyli schopni troufnout na žádné město. Jo, to je prostě ten. Tak, tady máme něco, počkat. Tady jsou dva. Je jich tady ještě hromada. Je jich tady ještě jako moc. Ale někde, já doufám, že vy se zpamatujete, ale asi ne, co? Je vás ještě 11, tady vaši kolegové bojujou a je jich 6. Tak, tady máme něco, kde? Dobrý. Musíme se dát dokupy. Tak. Sakra, teď mi to tady zdrhá celé. Ale dobrý, jako dobrý. Prohra je téměř jistá, no já vím, ale že je prohra téměř jistá, ale až tomu, můžeme tady lovit nějaké osamělé ty, zmetky asi neco. Tak, kde je tady kdo? Počkat. Dokud budou pronásledovat? Dokud budou pronásledovat naše zdrhající jednotky? Tak to můžeme ještě trošku rozvířit. Hoši, ale vy byste se fakt mohli zpamatovat, co? Kdybych tady měl normálního generála, tak si myslím, že by to dopadlo mnohem líp. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jich zase není tolik, kdybych tu jízdu měl plnou. Tak je to úplně v pohodě. Dějte se na to. Charge. Rozsekat. Vrátit se. Charge, jasně, občas někdo umře, ale to je klasika. Charge. Zase tady někdo zdrhnul. Jo, dáme se dokupy. Načaržujeme znova. Dokud to pronásledujou a jdou nějakou blbou stranou na nás. Jo. Osamělé, ty musíme zlikvidovat. Nejhorší je, že sakra teď už jako nejdou osamělé. Pojďte po nich. Sakra, ne, oni se probrali. To musíte rozbít. Není možné, aby se takhle jako rosto. No, výborně, zdrhaj. Nechte se chytit hlavně, jo? To je základ.
Tak, teď to tady musíme sejmout. Vy to tady pro nás sledujete sice krásně, ale potřebujeme zabít toto. Jeden charge z jedné strany. Tichá smrt, oh yeah! Uží. Tady do nich. Vy to můžete pronásledovat. Nic je tady prostě nějak OP. Ty co? Zaujměte postavení. Já vím, že jste vyčerpaní, ne? No, nejste vyčerpaní, vy jste jenom unavení. A to je rozdíl. Jo. Masakr. Úplně jak rohanská jízda. Tady je co někde, to zdrhá úplně jich pár, to je v pohodě. Vykrýte tady těch 17, potom tady těhle a můžeme to ukončit. Padlo jich tady jako skřetu. co bude, tak to sakra, snad dokážete zabít tam 4 Angličany, no víte co. 4 Angličany necháme přežít. Jasné vítězství! Zůstalo jich 68, jenom 68? Mazec. No, každopádně jsme tím zlikvidovali armadu. Můžeme zůstat 2900, hele, domobrana. Domobrana, asi jo. Tak ne, no. Tak, s vás tady uděláme jednu jízdu. Vás rozpustíme. S vás tady uděláme dvě jízdy, přičemž ty jdeš za naším králem, ty jdeš za tím králem taky. Posily, vy jdete sem a přecvičíte se. Můžete? Můžete. Výborně. Tak. To by šlo, prosím. Děkuji. Tady to je celkem v cajku. Teď, jak to uděláme tady? Jo, tady potřebujeme přecvičit lukostřelce, ale... Uá, tady mám nějak hodně těch. No to nevadí, vezmeme dva. Tebe tady nechám, nechám tady jedny střelce. Tak. Těžká jízda se vždycky hodí. O tom žádná. Zas hromada žoldáků. Fakt hromada žoldáků. No, co my s tím tady teď vymyslíme? Já bych... tady jde nějaká zmecká, milánská, co to je armáda? Nechci. 3 jednotky proti jeho 5. To bychom možná mohli udržet, možná. Pokud to půjde. Někde jsem tady měl vraha. Dáš mi mír? S Milánem bych se chtěl dohodnout, kruci. Ten by totiž ten mír mohl dát. No, každopádně, tuhle bitvu si nechám na příště, tady to možná musíme, tady to 4 jednotky musí ubránit. Útočí na nás 4, když přijde tohle to tak 5, my tam máme generála plus tohle. Jako není to žádná naše elita nebo tak, ale tady to musíme přecvičit, Hamburg není vůbec bráněný. To se mi vůbec nelíbí. Jo, tady to přecvičuju, to tam potom pošlu. Jak jsme na tom tady? Velké bylo, že jsem se tam nemohl dostat, no. Nevadí. Tak, oblehni to, tady je úplně houby, maximálně naverbujeme nějaké žoldaky, které potom hnedka propustíme. Jo, ty jdeš sem jako obrana, pecka.
Ty jdeš sem, doufám, že tě po cestě nepotká nic zlého. To by bylo nemilé. Proč tady mám dva? Tady nepotřebuju dva kněze. Tak. Samozřejmě jdeme zlikvidovat to. A vyhladit obyvatelstvo. Oni už možná byli jednou vyhlazení, no ale kdo si s tím má být jistý, že? Chceme tady postavit kostelík, chceme to opravit. Naverbovat tady nic nemůžem, to znamená vojsko doplníme, nepotřebujeme. Nepotřebujeme, necháme tady dvě jednotky, tebe a to já sakra, zase jsou zranění, ale jsou to ti nejlepší, tak to uděláme jinak. A sakra. Vás doplníme. A nechá... To se bude líp dělat takto. Tak. My se ještě vrhneme na tebe. Jízda tvoje kaput, nebo možná asi zdrhl, to už je jedno. Ha! Ruský bohatýr. Umře. Krásně. Žádné takové, žádné komploty proti nám. No a ty půjdeš společně, tady se pospojujete a jdete dále, jdete sem. Tohle z toho město Rusové se brali taky celkem nedávno. Mám tady někde nějakého agenta, kterého bych mohl postrádat? Nemám. A nemůžu postavit nějakého agenta, kterého bych mohl postrádat? Tady Kyjev je v pohodě, víte co, bereme i tohle. Kyjev se bude bránit takto. Jo. Verbovat nemůžem. Ale můžem postavit tohle, to mi bude vydělávat nějaké ty peníze. Ne, počkej, kostelík. Kostelík, to je zase den. Kyjev, ten musíme obrátit z pravoslavného na klasicky katolický. No jasně, protože nám to dává tady strašný bordel, když se tomu nebudeme věnovat. OK, Riga je naše, nemůžu jít zdanit trošku víc, když tady teď mám ty jednotky, co? Aha, můžeme nacpat úplně velmi vysokou míru zdanění, no super. Rigu potřebujeme vylepšovat, potom potřebujeme Kyjev vylepšovat, samozřejmě tady Kafru, ta nám nevydělává skoro vůbec nic, ale to se změní brzo. Ona tady nemá úplně špatné věci postavené, má aspoň tady farmu, když už nic. A tady to je celkem v pohodě, koukám, že nikdo. Kacíř na našem území, toho zkusíme upálit. Samozřejmě, že nám to zase nevyjde. Někde jsem to měl, aha, tady je můj asasin, ten si poradí s Milánem, možná. Příště nás teda čeká velká bitva s tady Svatou říši římskou a zabrání jednoho anglického města, možná. Zase samozřejmě obrana Frankfurtu. No a z toho čeká docela dost. Ale myslím si, že je to celkem v pohodě. Protože touhle armádou zabereme tohle město a hned se vydáme sem a sem. Takže tahle armáda potřebuje zabrat jenom tohle a tohle město a potom se vrátit když tak na Dány, pokud papež nevyjede na mír. Pokud se s náma neudobří, ještě mají na to 3 tahy. Příště, jo vidíte, máme ty nějaké ty prašule. Tak budeme přecvičovat jako draci. Budeme přecvičovat jako draci, potřebujeme to tady mít čím bránit, kdyby náhodou přišli ze severu. Tady máme posily, no a tohle je pro dnešek všechno. Zdá se to jenom mě, nebo Milán má strašně hodně podezřelých jednotek, ale to bude ta armáda odsaď. Tady je něco jenom takového menšího, zase všude staví balisty. No jo, protože on totiž nejede na rytířské jednotky, on jede balisty. Janovská domobrana zkušení, což jsou nejlepší kušníci ve hře. Jo. A samozřejmě kopíníky, že jo, nejede rytíře, jízdu a takovéhle věci, to vůbec Milán nemá. Já se ještě mrknu rychle, s kým oni válčí? Milán. Aha, oni válčí s Benátkama. Benátky, fandíme vám. Ale já si myslím, že Benátky to tady nedají. Já si myslím, že Benátky jsou pěkně váhy. A v momentě, jak padnou Benátky, což už asi jako nebude dlouho trvat, tak se Milán vyřítí na nás. Ale pokud my si do té doby poradíme tady s
Svatoříši římskou, tak my jsme schopni udělat obchvat a seřezat Milán tady ze západu, zabrat mu tyhle ty državy. No a nějak ho tady zavřít, zamknout a zlikvidovat. Uvidíme. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.